V rámci spolupráce měst Pěchovice a Úpice byla na oslavu 50 let města Pěchovice pozvána tělovýchovná jednota Maraton Stav Úpice. Běžci nejrůznějších věkových kategorií tak vyrazili v sobotu 13. května za hranice, aby se zúčastnili sportovní části oslavy, a sice tradičních běžeckých závodů, které jsou zde pořádány každoročně v měsíci květnu a jejichž cílem je propagovat sport a zdravý životní styl. Závod byl uspořádán v okolí zdejšího gymnázia a byl určen pro kategorie od předškolních dětí až po dospělé. Dle slov předsedy tělovýchovné jednoty Maraton Stav a místostarosty Karla Šklíby byly tratě velice pěkné, přehledné a celkově všechno perfektně připravené. Ceny následně předal starosta města Pěchovice. Zaznamenali jsme úspěch v téměř všech kategoriích, ve kterých startovali naši zástupci. Několikrát stáli dokonce i ve dvou lidech nastupních vítězů. Na závěr proběhl ještě rodinný závod, kde vždy běželi dva rodinní příslušníci. Po dekoraci proběhl společný oběd, prohlídka skláren a pak už se vyrazilo zpět domů. Pro televizi je S. Eliška Vodičková.